Ale i v té nelehké době jsem si vždycky říkal, s poctivostí nejdál dojdeš. A to motto mi vydrželo dodnes. Prosím tě, a kdo je dneska poctivej? S poctivostí se moc daleko nedostaneš. Vyčistím tohle město od zločinců! A kurva, tak to jsme v prdeli. To jsem zvědavý. Radní má spoustu řečí o pořádku, ale sám hrabe jak může. To je mi jasný. Ten chlápek mě pije krev. Už v životě nechci pít nic jinýho. Taky jsem mu to hnedka řekl. A on na to, že to není žádný problém. Že mě jí může dodat, kolik budu chtít. Do prdele, chudokrevnej ten chlap teda rozhodně není. To jsem rád. Možná bys tu krev, co zviždíma z hadru, mohl darovat do nemocnice. Koukejte mi přinést alespoň láhev i sem, ať se konečně napiju něčeho pořádnýho. Je to zředěný mejdle. Výborně. Dáte si ještě něco, Done? Mám tu výborné drogy. Hned to bude, pane. Paráda. A nezapomeň, co jsem ti tenkrát v autě říkal. Když se ti někdo bude motat v cestě... Zastřelo. Bez pardu. Dobře, jdeme na to. Oh, to muselo bolet. Mám tady pro tebe práci, Tome. No tak to je fakt skvělý. Tak takhle teda ne. To, co se stalo včera, už překročilo všechny meze. Přišli jsme o 8 mužů, celý náklad. A sam se ještě dneska nepostaví na nohy. Takže příště vám na to seru, kamarádi. No to snad nemyslíš vážně. U mě si skončil! Hele, pozor na ten tón, starouši. Na to nejsem zvyklý. Se mnou není žádná prdel! Chceš mě zabít? Jo, už to tak vypadá. Já ti s tím smrdem pomůžu! Skvělá party, že? Fapa, Tome! Vypadla mi propéta! Na co čekáš? Skonči to! Vem si můj Thompson a sestřelte ho se samem! Odděláme ho na veřejnosti jako morla? Okej. Okej, jde se na věc. A tak od nás nečekaně odešel. Game over, bastarde! Tak to bylo něco! Kdo to střílel? Mě se neptej, to sám. Myslíte, že je mrtvej? Jo, to je Bile. Asi by tady teď měl někdo uklidit. To musel být pocit, co? Slavili jsme. Salieri byl samozřejmě nadšený. Ale jak vždycky říkala moje máma. Kdo krade pohřebáky, si koleduje o průser. Tak, tohle je moje království. Pomoc! Vyhrňte si rukav, pane. Pomoc se blíží. Běž do prdele! Teď chvíli vydrž, já to vyčistím. Jau! Pomoc! A je to a ani to nebolelo. Jau! Máš rád swing? Co? Tancuješ rád? Máš rád hudbu? Ne! Mám gramofon, víš. A co má jako bejt? Najednou ke mně přišel Luigi a poprosil mě, jestli bych mu neprokázal službu. Nechceš si zašpásovat s pořádným chlapem a ne s italským přivandrovalcem? Ha? Tak dobře. Tak pojď, rozdáme si to jako chlapi. No, to skoro vypadá na zajímavý večer. No jo. Co vrbneš? Chceš mě zabít? Můžu to zkusit, pane. Nezabíjej mě, bráchové! My to děláme po tvoje dobu. Gratulujeme ti, hrdina. Chápni. Ne, děkuji. Chcípni! Jistě, hned to zařídí. Tady nesmíte mít zbraň, schovejte ji. A to mě nenapadlo. Odložte tu zbraň, prosím. Já si ale nepřipadám, že to zvládnu. Je to nic. Já taky ne. Mohl bys už konečně držet hubu? Jasně. To bych řekl. Co je, co se sakra děje? Takže ty toho nenecháš. No to rozhodně ne. Jak chceš. Malefi mě zabil. Potřebuju, kurva, pomoc!
Já tady nemíním chcípnout, kurva! Pomoc! Nech mě bejt, vzdávám to, já to vzdávám! Nevypadáš zrovna nadšeně. To je konec! Dneska jsem ve formě! Pauli je mrtvý. Z něj už asi magnát nebude. Jsem rád, že jsem se v tobě neskloval, Tome. Teď si na tebe připijeme. Takže Pauliho si zabil ty? Musíte se zeptat u přepážky. Ještě jsem tam nebyl. Tak co tady děláš? To právě nevím. Nějak si nedokážu představit, že jsi přišel domů a řekl... Zabiju tě, zmrde! Kurva, došla nám šťáva. Ty chrápeš, ne? Tak se to zvládl, pane. A na autě není ani škrábnutí. Pro boha, máš vůbec řidičák? To určitě ne, pane. Neslyšel jsi něco, Tome? Něco jsem zaslechl. Ještě si musím skočit pro zbraň. Stát, policie! Myslím, že by bylo nejlepší, kdybyste šli svou vlastní cestou a nedělali zbyteční problémy, hoši. Pane řidiči, spáchal jste přestupek, budu vás muset pokutovat. Bejt váma, vykašlal bych se na to. Mohlo by se vám něco stát. Je to tvrdý chlap. Nehýbejte se, jste zatčen. No, já tomu zas tak úplně nevěřím. Potřebuji posily! To máš blbý, George. Ty hajzle. Ženě. Sorry. To byla čistá práce, Tome. Víš, co mě policajti stojí peněz? Nemůžeš je takhle likvidovat! Na to se vykaš. Musíš to udělat stánky, nikdo tě nesmí vidět. Sorry, ale i mistr Tesař se někdy utne. To je on! Pane, promiňte, ale stal se tu zločin a musíme vás kontrolovat. Je to jenom běžná rutina. Do hajzlu s běžnou rutinou. Vy máte u sebe zbraň? Samozřejmě, samozřejmě. Musel jsem zabít 10 lidí. Děkuji, všechno je v pořádku. Tome, tak tohle se povedlo. To je dobrý. Na to se napijeme. Na další úspěchy, chlapci.